najlepšia roková muzika 24 hodín denne. Rádio pre život podporuje československé kapely. Rádio pre život podporuje československé kapely. Vážení metláci, rockeri, čaute, znovu vás zdravíme z Rádia pre život. V štúdiu máme českú kapelu Absolute Defers. Čaute, chalani. Nazdar, zdravíme všetkých posluchače. Ahoj. Poďme na začiatok povedať niečo o vás. Skúste predstaviť kapelu, povedzme jej pôvod, kedy ste vznikli. Prapočiatky sú na Ostravici v Čechách a je to rok 2007, ale jako kapela jsme začali fungovat asi od 2011, kdy jsme natočili první živou desku. Je to CDčko i DVD a od té chvíle jsme začali fungovat jako kapela a pokračovali jsme dál. Mali jste předtím v tom vzniku kapely nějaké demače alebo takéto věci, či jste šli rovno na album? Přímo jsme na tohle skočili, byly tam nějaké pokusy udělat nahrávky, ale jakmile přišel vlastně až kytarista Radek, potažmo manažer, který to teďka celé vede, tak jsme se rozhodli, že skočíme rovnou do DVDčka živého CD. Nestretli jste se s nějakou takovou, povedzme, námětkou, že přijde kapela a nemají demaže a jdu rovno na nějaký oficiální nosič? Bylo to určitě netradiční, ale chtěli jsme to zkusit a myslím si, že nám to hodně dalo. Urobili jste dobré, zřejmě. Jo, věřím, že ano. Pojďme, aby naši posluchači věděli vlastně, kdo jste, čo jste, představit kapelu. Takže si myslíš jednotlivé člen? Jasné. Tak jsem tam já jako zpěvák, Honza Jašek. Solová kytara Jirka Číš. Tady za mikrofonem. Výborně. Bicí Vašek Maďa. Basová kytara Aleš Venglář. A doprovodná kytara a manažer, jak jsem už zmiňoval, Radek Sněhota. Jirka, ty jsi gitarista. Gitaristi to v kapele obvykle mají ťažké, protože jim príschne většinou taká samolepka, že tvorca hudby. No tak většinou to jsem já a druhý gitarista, co odnosíme hudbu. A text vlastně skládá náš zpěvák. Čiže máte to podělené, dá se máme povedať. To podělené, no většinou půl na půl, ať se to nějak prostřídá, každý má nějaké jiné cítění na hudbu, jelikož já jsem mladší než on, tak on skládá nějaký styl hudby a já skládám nějaký styl hudby a tím pádem se to nějak smíchá a snad je to záživné, teda aspoň si myslím. No, nějaké bitky, zkušobně, také věci potom. To musí být. No, je to zase někdy dobré u kapely, že ty názory jsou různé a potom se ta muzika většinou urobí lepšie dokopy. Zvyknete robit tu muziku nějakým, povedzme, jamováním, alebo si nosíš ty nápady z domu? Jak co, některé písničky vznikají jamem a některé třeba připravím nějakou základní kytarovou linku, udělám si nějaké základní bicí a donesu to klukům a uvidím, jak se s tím vypořádají. A tak samo to dělá vlastně náš druhý kytarista. No. Čiže majú na výber, buď sa s tým zmierite, alebo sa musíte. No, niečo takové. Výborné. Dobre, chlapi, mne ste donesli do štúdia dva albumy svoje. Mohli by sme ich nejakým spôsobom predstaviť. Prvý album ste vydali v roku 2013, Zrození. Chceli ste tým povedať určite, alebo priniesť nejakú myšlienku, takú ucelenú, predstaviť sa, kdo ste, čo ste. O čom vlastne je ten album? Ten název vznikl v průběhu nahrávání, stejně jako u druhé desky. A zdálo se nám, že píseň Zrození byla taková nejvíc propracovanější, taková nejvíc dohloubky, tak proto jsme to podle té skladby pojmenovali. Mělo by to znázorňovat jak zrození kapely, tak zrození čehosi uvnitř nás.
dřív jsem se bál, uměním se stal můj život sám. Unikám před světlem v houští, cizí ve své hlavě procitám. Poslouchám nápady míšů, odsouzen k dualitě osudů. Zrozený z utrpení, zničení světa se dovídám, o tvojí bolest se v rychlosti postarám. Za hlavu hodím svůj život i svědomí, zpackaný život se minutí promění. Hudobne ste mali tu, alebo hudobne ste spravili po hudobnej stránke to, čo ste chceli, alebo sa to nejakým spôsobom tak prirodzene vyvinulo, tá muzika? Vzhledem k tomu, že sme spolupracovali s kytaristou z Citronu Jardou Bartoněm a producentem Alešem Bajgerem z Progresu 2, tak se ta muzika hodně posunula směrem, kterým jsme ani nečekali, a dopadlo to ta první deska nad naše očekávání a věřím, že i posluchačů. Hodně jsme to slyšeli. Z toho mi je jasné, že asi aj tie ohlasy, povedzme, verejnosti, fanúšikov, médií boli dobré, boli ste s nimi spokojní. Ano, ano, bylo to nadmíru, jako než nečekali jsme. Že kapela v podstatě jako nová sa zapáčite ľuďom. Mm-hmm. Ďalší album, ktorý vlastne máte, dá sa povedať, že je čerstvý. Mňa by zaujímalo v podstate, čo sa týka toho posunu kapely, alebo toho obdobia, medzi tým sú to 3 roky, dá sa povedať. Áno. Za 3 roky človek aj nabeha nejaké kilometre a nehovoria o tom, že hudobne sa určite vyvinie, posunie. Pre poslucháčov, ktorí zatiaľ ešte nevedia, o čom vlastne ste, skúste mi povedať, že aké sú nejaké tie zásadné témy alebo posuny, alebo zmeny, či už hudobne, alebo povedzme aj textovo, treba ma to zaujíma. Musím říct, že sme sa hlavne semkli ako kapela, tým, že samozrejme nejaké personálne zmeny byli, ale ten základ zůstal a hodně jsme se semkli jako kapela a myslím si, že na tom novém albu to je znát. Co se týče textu, tak hodně už jsme spolupracovali s producentem, což jsme u té předchozí desky nedělali, a doufám, že to bude daleko srozumitelnější a řekne to víc. Hudobně, Jirko, povedz nám, aký máš ty názor na škatulky, povedzme, v metalové rockové muzike? Co jako poslouchám, jo? Nebo... Trebárs, to zaškatulkování všeobecné. Tak jako Metallica je můj velkým vzorem, nebo bývala teďka už, já nevím, Alter Bridge se mi líbí, jo. Já poslechnu skoro všechno, kromě nějakých dramů a... ono je to dobré, dnes tie kapely asi zase myslím, že aj moderné, lebo povedzme metalové kapely sa ťažko žánrovo rozdeľujú, nie je to také jednoznačné ako 20 rokov dozadu, že ty si thrash, ty si death metal a tak ďalej. Ako vás ľudia vnímajú hudobne, žánrovo, aký štýl vlastne, alebo akým štýlom sa predstavujete? Ja si myslím, že lidé si myslí, že sme rock metalová kapela, co som vždycky slyšel, no, to si myslím. To je taková škatulka naše, rock metal. Jasné, rock metal, no. Nesnažíte sa nejakým spôsobom obmedziť proste na len určité mantinely? No, tak ako my sme všichni do toho nejak zapálení, všichni členové, a baví nás ten styl, takže... Jedna ešte vec, ktorá ma vlastne zaujíma, je
prečo texty v domácom alebo cudzom jazyku? Vy máte aj-aj. Aj-aj máme, no. Na prvním albu jsme to snažili zkombinovat. V podstatě to byl test, jakým směrem se to bude ubírat. A lidi, jelikož hrajeme s Arakainama nejčastěji jako předkapela, tak lidi víc vnímali tu češtinu a ta angličtina jim byla více cizí. Takže jsme se na tom novějším albu rozhodli udělat to celé česky. Máš pocit, že je to potom k tým ľuďom tak blízko, že stačí vám vlastně ta čeština na to, abyste naplnili těch očekávání z té hudby? Ano, myslím si, že ano, protože od hodně fanoušků jsem to slyšel, chválili si to a i když ta angličtina je vlastně denodenní chleba už dneska, tak i přesto tu češtinu vítají s otevřenou náručí. Na Slovensku to myslím, že problém nemůže být pro někoho, samozřejmě, veď je to jedno. Nebojíte se potom toho, že budete chtít jít hrát někde vonka a vás to bude omezovat? Proto jsme tady, abychom se přesunuli z České republiky aspoň na Slovensko. Super. Doufám, že se to tady bude líbit a není problém časem udělat i další anglické album. Nebráníme se tomu určitě ani jeden. No, myslíš si, že byste dokázali například urobit taký experiment u některých kapiel? To někdy bylo, povedzme, aj spomínaš Arakaini, ty urobili, tuším, že trash do trash si v češtině a v angličtině. Vieš si predstaviť, že by ste mali, povedzme, nejakú alternatívu k skladbe, anglický text, aby ste mohli vystupovať, povedzme, v Nemecku, niekde ďalej, v Holandsku a tak ďalej? Přemýšleli sme nad tom ako celá kapela, ale ja toho nejsem úplne zastance. Když už by bol nejaký iný program, nejaký anglický, tak s novými. Určite, no, ja si také myslím, tým stejnou názoru. Ste tvorili aj muziku s českým alebo s anglickým textom. Treba s tebe, Jirko, sa ináč skladala tá pesnička, keď si vedel, že je v češtine a inak, že je v angličtine, či hudobne je to jedno? Ono to je v podstate hudobne jedno, pretože ja vlastne složím nejakú hudbu a Honza do toho skladá text, jo, takže ja složím nejakú hudbu a uvidím, co tam bude, jestli tam bude anglický nebo český text. Pro mňa to je ako v podstate překvapení, no. Odkiaľ bereš inšpiráciu na tie dobré gitarové riffy? No, jak jsem říkal, Metallica určitě, a i prostě z českých třeba se mi líbí Arakain, jo. Taky můžu říct, že taky jsem se inspiroval hodně a jinak AC/DC určitě taky. Ale samozřejmě se snažím udržet nějakou originalitu, když už skládám, aby to nebylo fakt, jak mě někdo označil za plagiátora nebo něco takového. Ne, určitě se tam musí zachovat nějaká originalita, no. Jasné. Svá. Okamžik pravdy se ti do rukou vkrádá.
zdravíme všechny posluchače Rádia Preživot. Kapela Absolute Defers, zapomeňte na masku, žijem přece pro lásku. Doufáme, že se vám to bude líbit. Ďalšia vec, ktorá ma zaujíma a celkom dosť, máte vydané dva albumy, čo ohlasí médií, povedzme nejaké recenzie, či už na internete, alebo boli ste v nejakých časákoch, určite Spark a tak ďalej, Pažad existuje. Ano, ve Sparku byl s námi rozhovor, byly i recenze a musím říct, jak už jsme zmínili to první album, že nás překvapilo, že se to líbí a očekávali si myslím média, co se stane u druhé desky. Doufám, že jsme aspoň tu hranici zase se jí dotkli. Myslím si, že ano, že i média to potvrdili a doufám, že další deska to překoná. Pevně v to věřím. Stretli jste se s nějakou takovou recenziou alebo ohlasom, která vás vysloveně tak pozitivně nabudila, že jste si povedali, že je to přesně ta dobrá cesta, ta nejlepší a čo vás tak jakože mimoriadně extrémně potěšilo? Samozřejmě jsou recenze dobré a jsou recenze zase vynikající a samozřejmě to člověka nakopne, když vidí, že to má smysl ta jeho práce. Čo nějaké ohlasy, keď jsme pri nich povedzme opačné, nějaké negativné? Máte s tím zkušenost? Ty jsou samozřejmě taky, to člověk musí překonat a přejít to a musí ho nabudit ty dobré, ty pozitivní. Nikde se nedá zavděčit všem, no. Ako to ty, Jirko, potom vnímáš jako povedzme gitarista, keď někdo napíše, že gitarista tady pláca nezmyslí, alebo něče podobné. Jako zamrzí to, ale samozřejmě si s tím dokážu nějak srovnat. Jako nejsem takový typ, že by šel do koutu brečet, to určitě ne. Já se jako třeba snažím z toho vycucat, co se dá, jako abych se nějak dál, aby tu hudbu rozvíjel nějak dál, třeba se snažím, no. Vnímate nejako inak potom, alebo inakšie ako tie recenzie, povedzme, ohlasy fanúšikov na koncertoch? Tá recenzia určite nejakým spôsobom dokáže zarezonovať negatívne, pozitívne. Fanúšik na koncerte, čo sa týka nejakého vnímania vás ako kapely, dokáže vás tiež, povedzme, buď posunúť, kopnúť ďalej, alebo nejakým spôsobom možno znervozniť na tom pódium, hej, že to je nejaký, nie je celkom dobrý fanúšik, čo nám tu naukazuje gestá rôzne a choďte preč z pódia. To se hezky nahrál, na takové lidi máme pěknou písničku na prvním albu, určitě si to najde. Ale já vnímám jak fanoušky, tak recenzenty. Oba vnímám jako fanoušky, jako nějaké posluchače. Recenzent to umí líp třeba vyjádřit slovy, když to fanoušek zase, u něho je to bezprostřední, je to třeba po koncertě hned. A vnímám to asi stejně silně. Čo sa týka nejakých emócií alebo takej tej nálady, tak znamenajú koncerty pre vás veľa? V podstate ja aspoň osobne, ja myslím, že i kluci kvôli toho, ako to deláme. To je nejvíc v tej práci. Hrávate, Jirko, často? Jo, jezdíme vlastne turné s Arakain a s Dimitri a jeli sme na jaře a pôjdeme aj na podzim. No a ako už s nima jezdíme 5 let asi. Ako keby vás tie kapely, povedzme, vychovali na rukách a si vás hýčkajú. Dalo by se říct, spolupráce funguje, takže není důvod v tom pokračovat. Samozřejmě už bychom rádi se odtrhli, snad se nám to brzy podaří. Ať fanoušky nenudíme zase. Já si zase ale myslím, že může to být pre kapelu super pocit, keď vlastně či už Arakain alebo aj Dimitri mají určité jméno, jsou super, protože ohlasy jsou obrovské a vím, že aj to turné malo super ohlasy. Já sám mám rád obě dvě kapely a velmi často jich aj hráváme, aj radi. Samostatné nějaké koncerty chystáte v této době v nejbližší? Vlastně léto je ve zdabení zkoušek a změnu programu, takže jenom nějaké soukromé akce a začne to zase na podzim, jak už jsme zmiňovali s Arakainem a s Dimitri. Mm-hmm. Festivaly nějaké? Ne, tento rok ne. Máte radi festivaly? Kdo by neměl rád, je? Tak dá se tam dobré ožrať, povedzme. Je to samozřejmě úplně co jiného na těch festivalech. Když jsme hrávali, vlastně před rokem jsme byli na nějakém festivale a je to úplně něco jiného než v tom kulturáku, jak hráme. Je to prostě jinak živo úplně. Je to prostě úplně jiné kafe, no. Páče sa vám babi, lebo nosia tielka. Jo, prvná, že? Dávajú ruky hore. Ako je to super, veď jasné, tá nálada, atmosféra musí byť výborná. Okrem turné jeseného s Arakainom a Dimitri chystáte niečo individuálne aj? Či dávate si záležet na tom, aby to bolo čo najlepšie s nimi? Dávame si záležet to samozrejme a už pomaličku plánujem vlastní turné. Jak už sa říká, už to ty fanoušky nemrzí a snad sa to podaří dobrzy.
tajemné. Zkuste lhát všichni beze mne. Zapomeňme na masku, žijeme přece pro lásku. Až přijdou masky tajemné, zkuste lhát všichni beze mne. Zapomeňme na masku, žijeme přece pro lásku. Až přijdou masky tajemné, zkuste lhát všichni beze mne. Zapomeňme na masku, žijeme přece pro lásku. Všichni z Keďže sme takmer v srdci stredného Slovenska, čo Slovensko, chalani, a nejaké koncerty? Chcete, máte nejaké kontakty? Určite chceme, ale zatím sa nic nenaskytlo. Je to škoda, pretože to máme v podstate kousek, že? Máme to za Humny, Slovensko. Určite by sme chteli, no, ale zatím sa nic bohužiaľ nenaskytlo. Takže budeme doufať snad. Z nejakej inej sfermy, povedzme, ako sú organizátori, máte nejaké kontakty zo Slovenska? Kapely iné, povedzme, spriateľané nejakí ľudia z webových portálov? To je určitě nejlepší otázka na manažera, ale vím od něho, že má prsty jak v Polsku, tak i na Slovensku. Že by budoucí spolupráce byla dost možná. Čiže jste otvorení té spolupráci, že pokud najdeme, povedzme, nějakého promotera, kterému se zapáčte a vás osloví, takže budete chcieť prísť. Dobré, chalani, máte za sebou dva albumy, kdo ich vydával vlastně? Vydával to Aleš Bajger Přivo Production, Takže v podstatě sami jsme si to vydávali. A prodáváme je hlavně na koncertech, ale dá se i přes naše stránky absolut.deaffairs.cz dá se objednat CDčko, máme i trička, zatím bohužel nemáme zprovozněný e-shop, ale na tom pracujeme. Má to nějakou výhodu urobit si alebo vydat si muziku sami pod sebou oproti vydavatelstvu? Jinou zkušenost nemáme, takže těžko říct. Je, povedzme, pro českou kapelu těžké najít toho vydavatela? Já myslím, že jsme ani nehledali, že prostě jsme chtěli to mít všechno ve svých rukách a spoustu věcí tak děláme jako na vlastní pěst, takže dokud to půjde, tak to bude takhle. Ono dneska je taká doba, že tých CD-čok samozrejme sa predáva čoraz menej. Nevrajím, že je to zásada u každej kapely, ale sám aj to vidím na iných kapelách, že snažia sa tlačiť nejakým spôsobom, povedzme, ten merch, že tie CD-čka trošku idú do úzadia. Mm-hmm. Okrem tých CD-čok máte vy niečo takéto v ponuke? Hovorí, že trika sú. Aká je tá vaša cesta? Chcete sa zameriavať len na tie nosiče, alebo práve možnosť je prístupný tej modernejšej, tej inej forme? Určite sme prístupnejší. Tento rok sme rozdeli merchandise, ktorý je dostupný na našich koncertech. Máme tam trička, tílka, jak pánske, tak dámske. Mikinky, jo, náramky, je to spousta. Tak. No. Takže snažíme sa rozdeliť i tuhle sféru. I zapalovače tam sú. Pro kuřáky samozrejme zapalovače. Inak, co sa týče muziky, tak nás fanoušci môžu nájsť i na iTunes, na Spotify, i tam nás môžu nájsť. Dá sa, no. Tak ono, ľudia sú dneska šikovní a vyhľadávajú tú muziku. Sťahuje sa úplne všade. Takže myslím, že kapely sa s tým musia zmieriť. Aké bývajú vaše ohlasy, keď príde niekto za vami, povedzme fanúši, ktorému sa páčite a viete, že jednoducho vás nedokáže podporiť kúpo toho CD-čka alebo trička? Môže to byť dobrý možno fanúšik, ale neviem sa vžiť do tej situácie, preto sa pýtam situácie kapely. Keby za mnou niekto prišiel a povie, že vy ste svetoví, ste borci, ste úplne poprdeli, ale akože CD-čko si kúpiť, že na čo, pôjdem radšej na pivo. Samozrejme sú i takoví, ktorí prídu a zeptajú sa, kde si to môžu stáhnuť. No. Takže tak Spotify. Jasné. Takže buď odešlem tady na tyto servery, anebo bohužel musí hledat na internetu. No. Je pravda, že to první CDčko je celé na YouTube, takže není problém si ho najít a celé si ho pustit. Vydavatela do budoucna chcete hledat, či chcete jít tou cestou svojou? Já myslím, že půjdem svojí cestou, dokud to půjde. Mm-hmm. To znamená, že už keď budete veľká kapela, už potom Arakain s Dimitri budú robiť pred kapely vám na turné, tak to budete chcieť otočiť a už trošku aj zarobiť aspoň niečo, ako si každý hudobník zaslúži. Jo, bolo by to krásne. Nikdy nevieš, čo sa môže stať. Šťastie vrtkavé, áno.
slušných, na věky oddaných, stačí jen všechno vzdát. Ve stádu schovaný, předem boj prohraný, za ohrádkou se bát. Číhají na štěstí se špatnou pověstí, každý je poslouchá. Drápy a krutý smích, obranou je těch zlých, smrtelné, když jsi sám. Ovce a vlci, ovečky a vlci, ovce a vlci, ten příběh znáš. Ovce a vlci, ovečky a vlci, ovce a vlci, poslušných, na věky oddaných, všichni za jedním stát. Když jeden stádový se vlku postaví, zbábělec utíká. Ovce a vlci, ovečky a vlci, ovce a vlci, proč utíkáš? Ovce a vlci, ovečky a vlci, keď si zoberieme do úvahy nejaké to vaše hudobné zameranie, čo tá česká scéna, povedzme, vo vzťahu k tomu vašemu žánru, je nejakým spôsobom dobrá, zdá sa vám, že je slabá, alebo ako to funguje v tých Čechách? Jak už sme sa bavili o tých fanoušcích, my sa hodne snažíme im vyhovieť, jestli to tak mám říct, takže sa snažíme samozrejme v nejakých mezích udělat tu muziku pro ně, aby se hlavně s náma bavili na těch koncertech, aby je to bavilo, aby jsme jim třeba i dokázali něco říct. A myslím si, že v hojném počtu to ti lidi pobírají a jsou za to rádi. To je super. Jirko, kopíruje tě vela jiných gitaristů z jiných kapel? Já si myslím, že ne teda, no. Existují nějaké kapely, s ktorými máte lepší vzťah, povedzme, ako s nejakými inými a viacej sa s nimi priatelíte, spolupracujete? Povedzme možno okrem Arakainu a Dimitri. Pár kluků jako z naší republiky tam je, třeba naši kámoši z Menhiru, co jsou vlastně kapela od Českých Budějovic. Mm-hmm. Určitě i od nás vlastně, jak bydlíme, tak kapela třeba Slepí křováci, s nimi se taky jako kamarádíme a of Axis potažmo. Myslíte, že je to dost pre tých fanoušiků, že je dost těch kapel, alebo by se uživilo, povedzme, ještě viacej? Já myslím, že kapela je daleko víc jak fanoušku, někdy mi přijde, takže... Když jete někdy na koncert, tak vidíte, že je tam, vymyslím si, 200 lidí a z toho stovka z kapel, hej. Ano, ano, věřím, že ano, protože chodí a jo, taky hraju na kytaru, taky mám kapelu a už se bavíme spíš o kapele, než by byl jako fanoušek. No, ono to tak někdy bývá, je to těžké. Máte nějaké také spriatelené kapely, povedzme, na Slovensku? Ať patrám, jak patrám, asi ne. Cesta zarubaná zatiaľ. Tak dúfam, že sa to zmení, čo skoro. Akorát jednou sme hráli vlastne pred Horký žeslí, že je? Ako jedna to je pravda, ano. Ano. A jak oni vlastne hráli v Ostravě v baráku, tak sme přijali pozvání ako předkapela Horký žeslí, že a to bola vlastne naše první premiéra pred plným sálem, no, takže to bolo super, super zážitek. Ako sa go vám dostali ako predkapele? Ja myslím, že to bolo skrz ten klub, že oni sami si to neurčujú. Jasné. Přes pořadatele, no, určitě. Takže přes pořadatele. S tím jsme se znali zrovna, tak nám to nabídl. A dobré vzťahy jsou super. Teraz to vidno. Jo, jo. Že je to dobré. Tak ono to může pomoct.
CDčko ste, chlapi, vydali nedávno. Hovorili sme o tom, že chystáte turné SNS, Arakan a Dimitri. Nejaké ďalšie doby? Máte ešte niečo špeciálne, čo chystáte pre ľudí? Povedzme už nejaké ďalšie nové skladby alebo také niečo. To zatím nové skladby. Samozřejmě každý to má v šuplíku spoustu, je, co si budeme povídat. Ale spíš asi teďka bude klip, no, co jsme plánovali. Jakože jako kapela ještě nemáme oficiální videoklip, takže chceme zapracovat na tom klipu. Vím, že hodně lidí už se třeba na to ptalo a jestli máte nějaký klip nebo něco, my, no ne, zatím ne. Jenom to lidi určitě, no. Určitě se teďka budeme zaměřovat na ten klip. Môžete povedať takto oficiálne, že ku ktorej skladbe to bude? To ešte není rozhodnuté přímo. Čiže viete, že to chcete urobiť a zatiaľ... Určite to bude z nového alba, no. Určite song z nového alba, ale ešte ktorý... Bolo tam pár návrhu, ale nebol učený nejaký všemi. Jasné. A viete už, kto by to mal robiť, povedzme, či to bude nejaký známy človek, alebo si to budete robiť vo vlastnej režii? Máme rozjednaných pár, takže uvidíme, ktorý přijde s tým nejlepším nápadem a... Musíme se do toho vrhnout. Jasné, chcete to zubami nechtami. Jo, protože nám to strašně zazlívají fanoušci. Tak fanouškovia, máte vy osobně rádi klipy, povedzme metalové nějaké? Určitě já mám. Ano, určitě se najdou. Hodně kapel jsem díky klipu poznal, takže já doufám, že i nám to pomůže. A... Tak na YouTube je všetko. YouTube je hodně. Bohužel je, no, ale nic s tím neurobíme, musíme jíst s dobou modernou, samozřejmě. Pokiaľ sa nájde aj medzi našimi poslucháčmi fanúšik, ktorý vás nepozná samozrejme a chcel by, povedzte nám tie oficiálne kanály, ako sa môže ku vám dostať. Tak už som zmiňoval naše stránky absolut.deafers.cz, samozrejme Facebook funguje absolut.deafers, tam nás nájde. Na Benzónu vlastne taky sme. Pravda. Twitter, že je ich hodne tých kanálov. Stačí vygooglovať. Určite fanúšik zná. Podľa názvu sa to dá nájsť. Určite. Spomínate Benzón. Benzón je, aj tu nám myslím si, že pre slovenské kapely, veľmi silná komunita. Je to kanál, kde ste najdlhšie, Benzón? Alebo ste to išli tak nejako, riešili hromadne? Áno, je to, tam sme nejdiel, áno. To máme profil registrovaný snad od 2007, kde sme sa... Dali dokúpe, no, takže to je v podstate od začiatku. No. Myslíte si, že vám aj priniesol nejakým spôsobom, povedzme, najviac tých ľudí, alebo vám to dobre naštartoval ako profil na internete? Je to jedna z možností, kde sa s nami setkať a byli sme tam teda dřív než na Facebooku, takže si myslím, že hodne lidí nám to prineslo. No, je super, že tam sú i nahrávky a dá sa tam hned dať feedback, takže to mi to vynikajúce. Ale zase na druhou stranu musím říct, že na Benzonu je více kapel než fanoušku, co jsem se jednou díval, takže... Do toho času sme se bavili. Kapely podporujú kapely. Áno. No, hudobná rodina veľká zase. Možno je dobré, že je zdravšia, že je taká veľká. Vaše skúsenosti, povedzme, z rádiami, s takýmto nejakým nahrávaním, ako robíme v tejto chvíli? Tak dvakrát sme byli v Praze na Fine Rock Music. V Ostrave sme dělali rozhovory, asi 5 rozhovorů. No, kapely u nás tu na Slovensku mávajú obvykle taký problém, že keď k nám prídu do rádia, žiaľ sa sťažujú na to, že nejaký taký verejný záujem alebo možnosť aspoň na Slovensku v tých rádiách prakticky neexistuje pre mladé kapely. Ako je to v Čechách? Tak je to hodně takové přes koleno. Jsou samozřejmě pořady pro začínající kapely, ale tak je toho jako šafránu. Čiže tiež je toho málo zatiaľ. Je to hodně málo. No, pokiaľ by ste mali svoju kapelu predstaviť jednou skladbou z vašej tvorby, nehovorím, že by to malo byť z albumu, ktorý je váš posledný alebo čerstvý, čím by ste sa predstavovali, povedzme, predstavili novému fanúšikovi, cudziemu fanúšikovi, novému človeku? Ja bych sa nebal pustiť z nového alba Himalaje v nás. Vlastne úřední skladbu, do ktoré sme sa snažili dát lidskou velikosť. Tak jak sú Himalaje vlastne obrovské a je to největší pohoří na svete, tak i človek je svou bytostí obrovský a to sme do toho chtěli dát. Takže tím bych naši kapelu představil. Týrko, to jisté? No, já si myslím, že taky, no, že ty Himalaje mají v sobě takovou atmosféru, že si myslím, že to dá se tím prezentovat. No. Takže, milí fanušikovia, či už roku, alebo metalu,
počuli ste priamo od kapely, čo si máte pustiť ako prvé? Aby ste vedeli, že o čom vlastne chalani spievajú alebo hrajú. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu. Veľmi si cením, že ste docestovali taký kus. Chlapi, díky moc a dúfam teda, že sa vám bude dariť, že budete mať úspech, aj keď sa otrhnete, povedzme, od toho Arakainu Dimitri. A verím takisto, že sa dostanete na Slovensku a že vás budeme môcť teda vidieť aj niekde naživo. Jo, ďakujem taky za pozvání. My ďakujem za pozvání, zdravíme všechny fanoušky a tešíme sa na koncerte. Haló, dítě, si někde ve mně jen, volám, chci tě, prosuň mi smutný den. Občas mi našeptáváš přání, občas mě rušíš hrou, občas i to, že jsi je zdání, jsi ve mně vůní mou na horách. V myšlenkách sraz je blíže, než se zdá. Volám a hledání nevzdávám. Jo, kdysi jsme si hráli, kde ve mně jen, volám, chci tě, prosviť mi celý den. Jednou potkáme se spolu, nad sráz se dostanem, hlavně nedívej se dolů, ať tam nespadnem. Jo, kdysi jsme si hráli, já byl ty a ty jsi byl já, a co jsme si vždycky přáli, teď poznám. Vstává, svítí na temný sraz a dítě mává, ožívá ve mně, v nás, v nás. Najlepšia roková muzika 24 hodín denne. Rádio pre život podporuje československé kapely. Rádio pre život podporuje československé kapely.